Já bych mu to ředitelování dopřál. Čeho jsem říkal? Fabriky. Fabriky, jakékoliv. Jakékoliv, na cokoliv. To se pak vysvětlí. Tak a... Já jsem manželka. Kankárová tanečnice. Takže manželka, povolání manželka. Profesionální manželka. Profesionální manželka. Dědička. Jako manželka pána domu nemusí pracovat. Ale může, kdyby hodně chtěla. Možná šlechtičná. Dobře, já můžu napsat domácnosti. No, Básníčka. Může být básníčka. Může být umělkyně. umělkyně. Herečka. Malířka. Já napíšu umělkyně. Tak a co Andy? Neboli Anabel? Jaké jí dáme povolání? Lékařka. Lékařka. Ošetřovatel. Sociální pracovnice. Jako lékařka. Jo, tak ona si musela nějak potkat. Tak už Zvěrolékařka. Zvěrolékařka. No trenérka těch koní. Psů běžeckých. Závodníků. Dostělců. Tak a ještě nám zbývá Tak co je? lékařku, necháme lékařku. Ani nezvěro? Ne, necháme lékařku. No to je taky A mě se třeba vyzlíbí jako ty dostihují psy. Takže ošetřovatelka koní. Chrtů. Ošetřovatelka chrtů. Lékařka napíšu zvěru. Ještě do závorky. specializace na chrty. Tak a ještě zbývá Karel. Zahradník. Otec pána domu a zároveň zahradník. Sedila. Tak asi je. To je jeho záliba. Senior. Zahradníčí. Investor. Dobře, tak baví o zahradníčení. Hazardní hráč, taky dobré. Hazardní hráč, když to máme ty dostihy. Jo, budeš se na chrty. Co jsi tam napsal? Co jsi napsal? Tak, já to ještě zopakuju. Tak Standa, neboli Stanley, bude rodinný právník. Ondřej, neboli Oskar, bude nemanželský syn a zároveň ředitel fabriky. Jana, neboli Jillian, je první manželkou a zároveň umělkyní. Tak. Andy, neboli Anabel, je milenka, lomeno budoucí manželka a je to lékařka se specializací na chrty. Tak. Ano, už to tady vidím. A Karel, neboli Charles, je otec pána domu a baví ho zahradničení. Tak, rod se jmenuje Mac Redshoesovi a pán domu se jmenuje Edward. Edward Romeo, já to ještě doplním. Tam nějaký nemůžu. Tři jména jsou vždycky lepší než dvě. Tak, napadá vás ještě, co byste mohli dát každému z nich za nějakou vlastnost? To už možná nemusí, ale proč jsme uvězněni na baráku? Tak, to je dobré zmínit. Budou uvězněni na sídle, ale nevíme proč. Co se stalo? Sněhovanice. Sopka. Sopka. Dáme sopku? Pojďme ještě něco dalšího. V Anglii je sopek. Co nějaká stávka v té fabrice? Jakože by je obkričili, jo? Zdraví ta sopka. Chcete anglickou sopku? A nikdo netrefil. Záplava, no tak to v té Anglii by se mohlo stát. To se k tomu No, to se podá. Ano, došlo k záplavě, pak ještě jako bonus vybuchla sopka. Necháme záplavu.
Tak, já vám zatím moc děkuju. Děkujeme. Tak děkujeme. A já pošlu naše zápisy. Aby nás neslyšeli, protože teď budeme ještě potřebovat dalších pár věcí od vás. Mám tady 3 lístečky, které se v průběhu hry odhalí. A já bych potřeboval vědět, co byla vražedná zbraň. Já to tady nebudu říkat nahlas, aby nás nahoru neslyšeli, když oni budou na chodbě. Tak já si budu tady psát nápady. Banán. Žrádlo. Dušený kostí psa. Vražený banán. Tuška, Johnu Vickovi. Co dál? Hodinky. Hodinky. Otrávené krmivo pro psy. Dobře, utravené psí. Postel. Jo. Proč se do hlavy jako Někdy po něm hodil skříň. Dobře. Šable. Šable. Zabodnutý ručičkou z hodin. Dobře. Spadl na něj všechno najednou. Všechno najednou, takže cyánka, rým, psi, žrádlo, tuška, skříň, šable. Autonehoda. Autonehoda. A co banán? Banán, to si tady taky můžu napsat. Pletací lice. Pletací říce. Jakoby už to někde slyšel. Ještě nějaký nápad? Nůžky na stříhání stromů. Nůžky na stříhání. Tak, já si teda... Zapálené světlo, Štětec. Štětec. to funguje jak? Tak, jedno z vašich témat bylo vybráno, takže máme vražednou zbraň. Pak bych rád věděl, jestli existovalo nějaké rodinné tajemství téhle rodiny. A co tam bylo? Co tam Majska? Jaká mohla být tahle rodinná tajemství? Ten manžel To ví, ale Co kdyby měli nějaké ukradené umělecké dílo? kradené umělecké dílo. Oskar je syn Anabel. Ve sklepě měli vchod do jiné dimenze. Dobře. A neví, jak ho zavřít. Tak ještě nějaký nápad? Něco mají zakopané na zahradě, ne? Ty žávo. Dokoukali celou ulici. Prosím? Dokoukali celou ulici. To nikdo nezvládne. Oni ano, to tady neexistuje. Tak jo. Mají tajný recept do té fabriky nějaký. Mají tajný recept na krabici. Nevím, co je ta fabrika, ale můžou vlastně nějaký tajný Nebo recept. patent. Nemůžu být tajný recept na krabího bárka. Tajný recept na krabího bárka. Fabriku převzala Anabel. Ukradnu všechno kafalu světa. To je fantazie. Energie. Frantu zakopaného na zahradě. Takže máme rodinné tajemství. Jedno z těch témat tam opět bude. A teď se dostáváme k závětí. Co bylo napsáno v závětí Pána domu? Všechno dostane Milenka. Všechno dostanou chrtí. Všechno dostane Nemi. Všechno bude rozděleno mezi nemanželským synem a Milenkou. Nic nezůstalo k rozdělení. Všechno vygembrilo. Zjistí, že má hromadu dluhů.
Všechny peníze dostane ten zahradník, nebo Ten děda, děda. nebo co to bylo. Tata. Bude další oběd. Nenapsal žádnou závěť. Peníze schválil. Všechno zdědí nenarozená dcera. Přepsat Všechno zdědí ten právník. Ty dáš teď. Ještě nějaký nápad? Že ten právník je něčí syn. A co to Třeba aspoň Anabel. závětí? Že může být Anabel syn. Právník falšuje závěť. A nebo ten první manželky může být syn ten právník. Všechno připadne v první manželství. Všechno půjde na pomoc krtům. To je skvělé. Všechno půjde na pomoc To už tam máme. Všechno jde na krtům. Dobře, tak já si teda vyberu, ať to neprotahujeme. Jestli kdo je moc, zvlášť komedy. Tak, tématka máme. A teď ještě poslední věc. Já bych potřeboval někoho odvážného z publika, kdo si zahraje mrtvolu pána domu. Vůbec ničeho nemusíte bát. Teď nevím, kdo byl první. Já. Tak kamenušky. Kdo vyhrává, bude mrtvola. Do 3. No. No počkat, tam byl kamenušky. Tak do 3? Do 3. Dobře, já bych to ukončil. Dobře, tak jsme... Jo, jinak... Můžeš, ale bude chvilku. Jinak je... Jo, to jsem chtěl právě říct. Ne, budeš tam jenom první scénku a potom po první scéně se zhasne, tak můžeš už sednout. Takže se nemusíš bát, že tam budeš sedět. Jo, udělej si pohodlí. Hlavně musíš vypadat mrtvě. Ale jak to? Pojďte po něm skřít. Ne. Tak jo. Tak skvěle. Je to krásné. Tak jo, tak Měli lepší pózu, musíš to já vám přeji hezkou zábavu a pomaličku začneme. Mrtvola je na svém místě, je v pohodlné pozici, výborně. Tak, teď zhasneme a můžeme začít. A teď ještě poprosím světla nahoru, na to jsem zapomněl. Já poprosím Petra, aby zašel pro naše hráče, oni jsou úplně vzadu, aby nás neslyšeli. Mrtvola. Mrtvola. Ne, mrtvola se nehybe. Mrtvola musí být mrtvá. Přesně. Životní role. Bez šipky. Bez životní role. Když ji napiješ. Skutečně skutečné.
nic. Hnusná Anglie. Prostě když prší, tak prší. A pořád jenom prší. Nemůžeme se dostat ani tomu z domu. Lávka spadla. Zase někdo nechal otevřeno. Na co máme ty sluhy? Já si asi nikdy Proboha! Synu! Synu! Já musím zkusit! Jestli ještě dýchá! Mám průchozí jas! Možná ještě cítím nějaký dech z nosu. Prosím, pomoc! Pomoc! Kde je někdo? Co je to za řev, matko? Ty tě slyšela žven. Oskara! Co se stalo? Zkusu ještě oživit, ty jsi měl ten kurz! Zkus něco dělat! Jak mám s tímto něco dělat? No já mně se zdálo, že ještě cítím dech z nosu. To není z nosu! Můj otec už se celý nafukuje. Vody! Vylít na něho! Tak dědo, tam není voda. Zkus třeba nějakou masáž srdce, prosím, synu, dělej něco. Než to naliju, prohlédněte tátovi dutiny. Já ho švihnu. Jo, nic. Bez krve? Co mám hledat přesně, nevím. Bez krve? Máme ho. Asi to funguje. Ještě synu, nechceš whisky zkusit? Je to, že... Whisky Je ne, to whisky ne. zbytečné. Zemřel. Musíme se s tím smířit. Co budeme dělat? Ať ho právník otáhne na hnůj. Dobrý nápad. Madej! Ahoj! Nevím, či to je, ale to nemůžu krát. A starý pán je na hnoji. Co? Jaký starý pán? Já jsem starý pán. Starý pán, který mě tak dobře platil. A já? Vy jste mě neplatil. Ale já prachy mám. Ukažte. Tady máš. A tady máš i druhý. Kolik chceš? Budu vám sloužit věrně, pane. Pojď si sednout a nalij mi trošku. Musíme si popovídat o majetku. Jsi nějaký nervózní. To víte, zamávalo to se mnou. Ztratil jsem nejen zaměstnavatele, ale dobrého přítele. V Edwardovi, víte? Tak, na Edwarda. Na smrt. Pánové, co slavíme? Továrny? Místo? Heleme se, kdo pak k nám přišel. Sem chrti nesmí. Ale pro tentokrát můžeme udělat výjimku. Jako byste vy tady o něčem rozhodoval. Edward by se v hrobě obracel vidět tohleto zběsilé zvíře tady u nás v domě. Tak ho zavolejte a uvidíme, co je pravda. Nechcete si, drahá, chvíličku odpočinout? Pojďte si sednout. Co se děje? Víte, musíme vyřešit majetek. Majetek proč? Já už jsem stár, kdo ví, jak dlouho to budu. No, a může se stát, že bude někdo dědit. A vy to nebudete. Co já? Já už jsem starý. Prosím vás, pánové, vysvětlí mi někdo, co se stalo, proč se tady bavíme o dědictví. Vy to nevíte? Co mám vědět? Edward je mrtev. Kdy se to stalo? Stalo se to včera,
Včera. Dejte mi vteřinku, jsem připravena, věděla jsem, že to nikdy může přijít. Ale no tak. Jste mladá, krásná, Napijte se. vzdělaná. Najdete si někoho přes ty chrty. Ještě si dejte. Lepší? Jo, je to mnohem lepší, ale No, tak kdo teda bude dědit? No, to se teprve dozvíme. Právníku, kdo bude dědit? Koukni. naštěstí mi to pán sdělil. Všechno odkázal útulku pro chrty. Cože? Samotného mě to překvapilo. Vždyť ta hubená zvířata, co potřebují, nic nejedí. Mně začíná být mdlo. Ne. Jste teď šťastná, co? Dalo by se to tak říct, ale řekněte mi, jak se to stalo? Jak se stalo co? No ta vražda. Ta vražda? Našli ho tady včera. Kdo? Kdo ho našel? Určitě ona. Bývalá žena. Samozřejmě. A jeho syn. Nevlastní. Cikáli. Ciankáli. To je prosím co? To je prosím jed. Takže, co z toho vyvozujeme? Já mám jasno. Byla to Julien, pojď Arny. A já si to s ní vyříkám. Matko, Nalej mi, prosím. Nalej si, prosím. myslím, že musíš truchlit, protože nejspíš budeme bohatí. My budeme bohatí? Jistě, ty jsi byla manželka, já syn. Kdo jiný by dědil, že ano, než my dva. To mi nepřipadá vůbec jako pravděpodobné, že by někdo jiný než my dva. No, máš Hodně. pravdu, protože je jasné, když jsi jeho jediný syn, já zákonitá manželka, protože papíry ještě nestihnu podepsat rozhodné. Mám zavolat hned právníka. Zavolej právníka. Ať to se píšeme. Právníku! Stanley!